Krásný den, my vás vítáme i s Majlíkem u dnešního vlogu a dnešní vlog bude úplně random, já jsem se rozhodla, že začnu teďka natáčet, utíkej. Budeme cvičit, ukážu vám zase nějaké jídla a letíme na konci týdne na dovolenou, takže jsem si i říkala, že bych vás vzala na nějaké mini nákupy a udělala nějaký try-on haul. Přítel udělal bakaláře, takže proto někde jedeme, říkali jsme si, že to oslavíme a já už se strašně moc těším. Sice mám ještě zkoušky, budu se muset učit i na dovolené, ale to mi vůbec nevadí. Upřímně, poslední týden byl docela náročný. Zkoušela jsem ho, nějaké učivo, prostě jsem strašně chtěla, ať už to udělá, ať už má pokoj a modlila jsem se, ať to zvládne a zvládl to, já jsem mu věřila, že jo. No a takže ze mě trošku teďka opadl stres, já si myslím, že to možná půjde i v těch následujících videích vidět a já už jsem se strašně těšila, až zase začnu nahrávat normální vlogy. A protože minulé video bylo povídací o svatbě, tak jsem si říkala, že dneska zase uděláme nějaký vlog. Jednu věc, kterou doporučuji mít vždycky u sebe, je voda. Já ji nosím úplně všude sebou, protože jinak bych zapomínala pít. Já strašně často zapomínám pít a pak se večer podívám na to, kolik jsem toho vypila a je to jedna sklenička, takže lahev s vodou vždycky sebou. Ještě než vyjedeme, tak já vám rychle řeknu, proč vlastně chodím na fyzioterapii. Já jsem měla, mám spoustu problémů ze zády, ale můj největší problém bylo to, že mám tinnitus. Já nevím, jestli víte, co to je, ale tinnitus je hučení v uších, nejen hučení, ale může to být šumění, pískání, cokoliv. A je to strašně nepříjemná nemoc. Představte si, že přes den to vlastně neslyšíte, protože slyšíte jiné zvuky přes ten den, že jo? Ale večer, když ulehnete a je klid, úplně ticho, tak slyšíte dunění. Já jsem slyšela dunění neustále, prostě každý den. A já jsem tohle měla asi od října minulého roku nebo listopadu a fakt to bylo už poslední teďka měsíc tak nepříjemné, že jsem nemohla usnout. Já jinak nemám nikdy problém s usínáním a nemohla jsem usnout, pořád jsem si ťukala do ucha, snažila jsem se dělat jiné zvuky vedle toho ucha, abych to prostě neslyšela. A fakt tahle nemoc může klidně vést k depresím, k sebe a tady těmto věcem. O tom mi říkala mamka, takže jsem se toho začala docela hodně bát. Tak jsem se rozhodla, že právě vyzkouším fyzioterapii, protože vždycky mi v tom uchu dunělo, když, jako to bylo fakt od listopadu, byl týden, kdy mi v tom uchu nedunělo, takže asi si dokážete představit, já jsem to tady nikdy neřekla, ale fakt je to nepříjemné a měla jsem problém s krční páteří tím, že jsem nemohla otočit doprava doleva pořádně a paní fyzioterapeutka mi to úplně odblokovala a já musím zaklepat, že poslední, teďka už to bude asi dva týdny, vůbec žádné dunění, žádný problém s krční páteří, mám nějaký... Já jsem ani nestihla pořádně nic nahrát, skončila jsem s fyziem, pak jsem zacvičila bříško a teďka pojedu domů, pojedu si udělat oběd, mám úplně neskutečný hlad, tak strašný hlad a ukážu vám recept na jednu z mojich nejoblíbenějších polívek, kterou si teďka dělám pořád a dělám si ji na večeři, někdy na oběd. Aby se snažím být trošku větší, ale říkala jsem si, že bych se ještě stavila, abych té polévce měla nějaké pečivo, tak vás vezmu do jedné z mojich nejoblíbenějších pekáren momentálně, kterou jsem teďka objevila, ukázala mi moje kamarádka Linda, takže tam asi zajedu ještě rychle pro chlebík a ukážu vám, kde ta pekárna je, ať si pro něho můžete zajet taky. Tu kavárnu najdete, nebo tu pekárnu najdete v dolní oblasti Vítkovic, v Gongu. Vám ukážu, jak to tady vypadá. Já ukážu svoje kotlisko polívky. Tohle je zeleninová polívka. Tu druhou už jsem snědla a na to vám ukážu dneska i recept. Takže je to dobrá, tady ta. Já to musím samozřejmě teďka trošku zahrát, dám to do mikrovlnky, ale jsou tam vajíčka, ovoce, zelenina, mrkev, brokolice, pórek, mrkev, celer a brambory.
Takže to je jedna moje nejoblíbenější zeleninová polívka. Vypadám na oběd. A v pekárně jsem koupila chleba. On je úplně výborný. A ještě jsem si k tomu chlebu koupila tvarohový koláč. Takže ten si taky dám k obědu. Ono, když do té polívky budete krájet ty kusy větší té zeleniny, tak je to prý zdravější, takže já třeba tu mrkev skoro vůbec nerozkrájím na nějaké kousičky, jsou to spíš velké kusy. A prý tam je více vitamínu, takhle, když to nerozkrojíte na malé drobky. Takže doporučuju to dělat takhle, to žele vy bez tak víte. Tady nebudu dělat za sebe chytrou, když to víte už dávno. On uvnitř vypadá takhle, je takový žlutý a je fakt výborný, je to nejlepší chleba, který jsem kdy měla. Já nevím, jestli to o mě víte, ale já úplně miluju máslo, tohle je moje nejblíbenější, klasické. A mažu si ho úplně na všechno, to jsme koupili včera a docela jsem toho snědla. Ale na chlebík, když ten je čerstvý, na chlebík si namažu máslo, úplně to miluju. Hlavně hodně toho maslíčka. Tak. Takový random oběd, když prostě nestíhám. A je právě super to, že máte v ledničce něco udělané. Takhle vypadá ten tvarohový koláč. Nádhera, voní nádherně. Tak to je něco. To je něco tohle. Chceš taky masku? Jdi dole. Ty nemáš žádné akné, ale... Myslím, že takový úplně ti nejlepší kámoši, co se bude dělat ty masky večer. To jsme nejlepší kámoši. Já nevím proč, ale častokrát si myslím, že přítel je ten, který je bordelář, ale možná to jsem fakt já, protože já ty skřínky musím znovu a znovu a znovu organizovat, protože já udržím pořádek v těchto skřínkách tak dva týdny max, takže jsem se rozhodla, že to dneska znova přeorganizuju, takže toho jsou skřínky z doplňky stravy a nějakýma potravinama. Dneska ráno jsem měla na svém tréninkovém plánu běh, ale když jsem se ráno probudila, tak jsem to tak necítila a tak jsem se rozhodla, že si zacvičím doma. Doma většinou volím nějaký HIIT trénink a tak jsem zvolila 30-minutový HIIT, já vám ho tady celý ukážu a potom jsem jela ještě 8 minut bříško a po těchto tréninzích se cítím fakt skvěle. Ještě jsem se potom trošku protáhla, udělala jsem si nějaké stojky, prostě ozeď, random věci. Já po ránu dělám random věci, random protahování a prostě se potom cítím dobře a pak jsem se šla udělat snídaní. Já jsem si říkala, že bychom si mohli trošku popovídat, protože jsem s váma dlouho nepovídala a víte co? Už mě docela dost začíná, že celý život prostě studujete, mě už z toho normálně hrabe. Já docela často teďka přemýšlím nad tím, že mě teďka bude 26 a já furt studuju, já celý život studuju. Přítel teďka dodělal bakaláře, ale on už nejde na magistra. On už jde jako do práce a teďka on přijde, včera přišel domů a co teď? A já chci taky, já to chci taky. To je nekonečné to, abych jako, kdy mám mít děti. Já bych chtěla ještě mít kolem 30 děti. A jak to má člověk stihnout, když chce jít ještě na nějaký doktorát, a tak možná by to šlo nějak u toho, jestli tady mám někoho, kdo studuje doktorát nebo má dostudovaný doktorát, dejte mi prosím vědět, jak jste to zvládli. Ale hlavně mi ještě přijde, že mě se někdo třeba zeptá, jestli už chci mít děti. Jo, mně to přijde šílenost, abych já měla děti. Jestli umíte si představit mě,
ty vole. Jakože já a rodit, já bych se zbláznila, to vůbec. A to je další věc. Že si nedokážu představit mít děti, ale to asi nikdo na to nejste nikdy připravení, ale prosím vás, já když se mi třeba motá hlava nebo úplně jsem prostě špatná jako zdravotně, mami, já volám prostě babce, mě se to bez tým, ale já prostě, mami, nic mám dělá, mě se pořád motá hlava, vy si představte, že máte na starosti jako nějaké děcko. Někdo dovolá pořád mamce, má nás hrozný děcko, to prostě nedává smysl. Půjdeme si teďka udělat ten haul, já to tady mám všechno nachystané, některé věci jsem ještě vůbec ani neotevřela, tady mám dva balíčky ze Sedaktiv, tady mám balíček z Lululemon. Tento první modrý set je značka Sedaktiv, je to jedna z mojich nejoblíbenějších značek, ale pozor, platí se tam clo, ale stojí to za to. Tento set je z Aloe Yogi. Nevím, já se volím jinou barvu než černou tentokrát a tady tento set mi přišel zajímavý, tak jsem si ho koupila, ale to podle mě je super. Tento set je Sedaktiv a tahle barva je moje nejoblíbenější. Tady černý top z Aloe Yogi, tady tento, nebo tato podprsenka je od značky Lorna Jane a tahle mikinka je z Lululemon. Aloe a Lululemon se clo neplatí a tento poslední set je od značky CSB a je to australská značka, takže se zase clo platí, ale taky si myslím, že to stojí za to, když tam třeba jednou za rok něco objednáte. Jestli teďka půjdu udělat oběd, udělám si nějaké hovězí maso a mám tam nějaké pečivo nebo něco takového, najdu snad ve skřínce. A udělám si oběd a potom bychom společně mohli udělat tu polévku, protože včera jsem vůbec nestihla udělat recept, takže bychom to udělali dneska, ať to ještě s přítelem stihneme zítra sníst, protože v pátek už jedeme. A dneska ještě chci skočit někde do obchodu, kouknout se na nějaké plavky, protože furt dokola nosím ty stejné a už mám několik let. Udělám maso, udělám si hovězí. A já jsem si chtěla udělat nějakou placku, ale ne, musíme dojíst pečivo, které tady máme. Já tady mám ten chlebík dýňový, takže musím dojíst určitě tohle. Teďka rychle usmažím jenom maso na panvičce, úplná klasika, když nestíhám. Posolím, nemám pepř ani, takže já to rychle jenom posolím to maso, umačkám ho a dám si ho asi na chleba s maslem. Prostě to je tak, když nestíháte, tak se nedá nic dělat, ale mě to nevadí, já toho mám ráda, já si s tímhle vystačím. Já jsem hrozně taková, že bych klidně mohla každý den jíst to stejné a pak si vystačím s chlebem ze šunkou, mě to strašně chutná. A nebo právě tady jenom maso s nějakým chlebem, že jo, ale chci, aby přítelově chutnalo, takže se snažím vařit i nějaké dobré jídla, ale dneska doma. Takže já si tady udělám masíčko. Ještě tady vlastně mám kousek pizzy ze včera, takže ještě k tomu dám kousek pizzy. Já hlavně doufám, že v Řecku bude plno melounu, protože fakt meloun je moje nejoblíbenější ovoce. Nebo zelenina? Co je meloun? Ovoce nebo zelenina? Napište mi do komentářů. Teďka je 6 hodin a já jsem se rozhodla, že se pojedu rychle podívat na nějaké plavky. Zajdu se podívat ještě do Zary, tam by možná taky mohly být nějaké plavky. Takže pojedeme do Shopinu, ale přítel ještě potřebuje papuče, ať mu nějaké koupím, protože on žádné nemá a on nerad chodí po obchodech, takže mě požádala, abych mu nějaké vybrala, takže snad tam nějaké budou. V Zaře jsem si vybrala tyhle nádherné princeznovské věci z krásného materiálu a myslela jsem, že mi všechno sedne. Přísahám, já jsem si myslela, že mi všechno z tohoto sedne, protože já se nerada zkouším oblečení, takže jsem chtěla, ať to všechno sedne na poprvé. A prostě bohužel zase mi nesedlo vůbec nic, krom těch růžových kraťásek. Podívejte se na to, jako já nevím. Já se omlouvám, že nemám umělé prsa a omlouvám se, že jsem vysoká, že mám 171 cm. A H&M už bylo o něco lepší, tam jsem si dokonce vybrala dvě věci a to tuhle košily a takové bílo-růžové šaty, co jsou tam na kraji. Půjdeme si teďka udělat tu polévku, já jsem si tady nachystala všechny věci a chtěla bych ji mít zítra, na zítra připravenou, takže
to půjdeme teďka uvařit. Ta polívka je úplně jednoduchá, potřebujete na ní koření, mrkev, čočku, brambory a cibuli. Já vám to ukážu, co na něčeho budete potřebovat. Nevím, jestli si to myslím jenom já, ale vařit zdravě je tisíckrát jednodušší, než vařit nezdravě. Tahle polívka, ostrouháte mrkev, brambory, nakrájíte cibulu, hodíte to všechno do hrnce, dáte tam čočku a vaříte a máte hotovo. Teďka půjdu zaběhat, měla jsem jít běhat včera, místo toho jsem to přehodila, jela jsem včera full body, posilovala jsem, takže dneska si půjdu zaběhat, chtěla bych uběhnout takových 6-7 kilometrů, podle toho, jak se mi bude chtít, já vždycky běžím podle pocitu, fakt vždycky podle pocitu. Já to tak nějak střídám, teďka poslední 2 měsíce chodím běhat jenom jednou nebo dvakrát do týdne, snažím se dvakrát, ne vždycky to samozřejmě vyjde, takže to nevadí. Ale dvakrát se to teďka snažím zařadit a jinak chodím na procházky, takže nějaké kardio dělám, ale ještě v lednu nebo v prosinci jsem běhala mnohem více, to jsem běhala třeba 3x, občas i 4x, ale to málo kdy, 3x-4x do týdne, teďka fakt jenom 1-2x, jsem ráda, když se mi to povede 2x za týden, nechce se mi úplně jít běhat, ale budu muset, občas se člověk musí přemluvit. A tento týden jsem nějaká taková divná, jsem taková nějaká demotivovaná, mi přijde i ohledně toho cvičení a jsem demotivovaná. Ale občas to není o té motivaci, ale o té disciplíně, takže já tady nebudu říkat, že jsem demotivovaná, tak si půjdu hned do postele a spát, ale půjdu něco dělat. A přijde mi, že když se oblečete, to je ten první krok k tomu, abyste se dostali k nějakému cíli, takže pro mě je nejtěžší část celého tady tohoto jít běhat nebo jít cvičit, nejtěžší pro mě je se vlastně obléct a věřte mi, že když se oblečete, už není cesty zpět, proto já mám vždycky ráno nachystané věci tady na zemi, na běhání, protože upřímně běhat se mi chce asi ze všeho nejméně, takže mám to tady nachystané a další krok vyjít ven a já vám přísahám, že když zavřete za sebou dveře, už se prostě nevrátíte, nebo jste blázni, jestli se vrátíte, ale já pochybuju, už se nevrátíte zpátky a prostě poběžíte, jakmile se rozběhnete, tak si to začnete užívat, zapněte si nějaké dobré písničky nebo nějaký dobrý podcast a já to tak střídám, občas poslouchám podcasty, občas poslouchám písničky a já si myslím, že si to užijete, já si to teďka jdu užít a já vím, že jak se vrátím zpátky, že moje nálada, která je teďka, já mám dobrou náladu, já mám většinou vždycky dobrou náladu, ne vždycky, občas jsem smutná, že jo, která je tady, tak potom bude tady, takže, ježiši, dobré, už přestávám mluvit a jdu běhat. Jako první teda nabalíme majlíka, tak, co ti zbalíme? Tohle je od Majlíka batůžek a dáme mu tam zubní pastu, hřeben, ručník na pacošky a na tělíčko, kdyby byl nějak mokrý, dobrotku, my jsme schováme, a granulky, no máš batůžek. Já jsem si tady teďka donesla všechny věci a půjdu to nabalit a já jsem si říkala, že bych vám ukázala, co si sebou balím a odkud třeba věci mám. Jako první beru pyžamko, mám tady tyhle kraťásky a k tomu mám tady tento top. Ty kraťásky jsou ze Zary a tohle je z brandy Melville. Pyžamko, potom tady mám jeden top, ten je ze Zary. Druhý pletený top, ten je taky ze Zary, skoro všechno tady bude ze Zary. Ze Zary. Tuhle košili, kterou jsem si koupila, ta je z HM-ka. Tyhle kraťaso sukně, sukňokraťasy, ty jsou ze Zary. Zara, korzetek, květinový ze Zary. Úplně basic,
top, budu ho nosit buď když půjdeme někde do nějakého obchodu nebo na cvičení. Potom šaty, to jsou ty z H&M-ka. Potom tady mám šaty jedny květinové ze Zary. Potom tady tyhle, ty si vezmu asi na nějakou party, ještě některé věci musím dneska přepravit, ale tyhle si vezmu asi na nějakou party, protože jsou takové více sexy. Takže šaty ze Zary. A top, takže všechno je tady ze Zary a za HM-ka. A tady tento květinový top na zavazování, jsou teda dvoje plavky. Toho jsou jedny, jsou takové růžové a jsou z Zenisu, vlastně oboje plavky, myslím, co si budu brát, tak jsou z Zenisu. A k tomu je tady tahle podprsenka, mají tam i za dobrou cenu. Takže tady tyhle dvoje plavky.